Rocno potýr DSM ša, tady je Andry a já vás vítám u Teora Vajenu na týden od 5.9. Nicméně je to nadčasový výklad a já nad něj zasedám tak opět trošičku nachcípaný, i když už je mi líp, tak zaplať pámu za to. A tak. No a já jsem si jenom říkal, když jsem seděl teď tady v kuchyni, že jako asi bych si měl jako zasednout a natočit ten vhled do toho příštího týdne. Jakože nechtěl jsem to odkládat na úterý. Říkal jsem si, co se změní, nezmění se nic. A naopak jsem si říkal, budu unavený, protože zítra jdu na tetování. A ne, že bych se nemohl cítit trošičku líp, ale na druhou stranu, kdy jsou ideální podmínky v mém případě. Možná to máte podobně, kdo ví. No. Nevím, proč vzal jsem si tady na pomoc andělský karty, který ani nevím, jak se jmenujou. Tak s nima začnu a uvidíme, kam se s tím dostaneme. Tady nezačínám vyloženě v energiích a hvězdného Avalonu. Anděl harmonie. Tak to se zdá jako takový vznešený cíl pro ten nadcházející týden. Protože přece jenom, když se řekne anděl harmonie, teď zažívám nějakou situaci, není mi v ní optimálně, možná mě třeba skolila nemoc, tak jak můžu vlastně dosáhnout určitý harmonie? Paradoxně to může být tak, že harmonie dosáhnu tím, že šáhnu do úplně jiného pole zkušeností než obvykle. Možná, že harmonie dosáhnu tím, že šahnu jakoby k nějaké hrubší energii nebo k něčemu, co bych za každou, což bych třeba neshledal jako za třeba jako logický. Jo, třeba můžu dát příklad, nebylo mi dobře, léčil jsem se, žádal jsem si Urejka, žádal jsem si Rafaela, takový ty klasiky jako jo. A nakonec mi pomohla úplně nejabsurdnější představa, jako kterou bych nikdy nedal do souvislosti jako s léčením vůbec. Jo? Spíš naopak jsem měl dojem, že to mě přece nemůže vyléčit. A přesto mě to nesmírně pomohlo. A když jsem se toho pak držel dál, uvědomil jsem si, že mi to pomohlo ještě jako dodatečně, ještě jako znovu. Takže byť to nevypadá, že se mám nejlíp, před pár dny mi bylo naprosto, naprosto šíleně. A v každém případě chci tím říct, že někdy šahnout k neobvyklým prostředkům může být osvobozující. Jo? A tím můžu dosáhnout třeba i té pomyslné harmonie. Někdy si myslíme, že neustálým čištěním, neustálou harmonizací, léčením dosáhneme těch optimálních výsledků. Někdy taky ne. Neříkám vždycky, říkám někdy, taky ne. Tak. Dobře, to je anděl harmonie. Co dál? Tady na mě kouká tenhle balíček, tak ho vytáhnu. Doufám, že se tady neskácím. Mám nějaký, už jsem si rozvrzal i ten svůj trůn. Trošku si ho tady přetočím. Mám pocit, že se z něj skotím tady. Takže když bych náhodou zmizel z obrazu, tak jako pardon. Mám tady Gorbačovovu hvězdu na čele. Princezna Lada nejsem. Praštil jsem se do digestoře. Nechápu. Takhle, kdo se nepraštil kdy hlavou do digestoře, ale mám tu samou digestor, co jsem mýval v desní, když jsem bydlel. No, mám se mu trošku dispozičně jinak teď ta kuchyně. A už jsem se do ní lajznul tolikrát a teď opět. A říkám, to není o tom, že tady nejsem, ale o tom, že se člověk soustředí na vaření a ne na to, kde je digestoř. Bože. No jo, no. Takže tak. Jsem nějaký nabuzený. Omezenost. To je to, co si myslím, že mě může vlastně držet jako v zajetí. Má vlastní omezenost. To, že něco odsuzuju, to, že něco odstrkávám do té polarity, do něčeho, s čím se nestotožňuji a naopak to mi vlastně může
pomoct, když to vytáhnu z toho stínu, když to dám do toho vědomí. Tak jo, to je pro mě jenom takový potvrzení. Tak. Jak se máte? Jsem se měl zeptat na začátku. Jako, na co si tady vlastně zase vykládám, jako sobě, vám, členům. Musím připomínat, členům vykládám, protože pro ty vlastně primárně ostatní později na YouTube nevím, jaký z toho budou mít užitek, nicméně pro členy natáčím především s předstihem. OK, tak členové moji. Co vám tady ještě vytáhnu za kartičku? Ha. Tady necítím, to necítím, vůbec necítím tady. Tak asi musím šáhnout zase do těch svých karet. No, jak nahoře, tak dole. Teď to cítím. Šamanor vréčává, váva réčá šrk. Posakát máj chvalon šáho. Ochrana, princip nahoře. Princip dole rozpadání. Syntéza celistvost, světelný most, výsledek. No, to rozpadání může být právě proces, že máte pocit, že se vám rozpadá život pod rukama. To já jsem teď měl několik týdnů jako dost intenzivní pocit, že ne všechno jako jde, jak jsem chtěl. No. Jako ne všechno, spíš nic naopak. Jako. A že se mi vlastně všechno drolí pod těma rukama. A... Ale protože to je princip dole, tak je to něco, co žijeme a co žít máme. A je to odraz toho principu nahoře. To znamená, dává nám to ochranu. Tedy jinak řečeno, všechny plány, co nevyšly, všechno, co jsme si chtěli prosadit a nevyšlo, tak to je proto, že jsme byli pod ochranou. A my jsme si celou dobu říkali, proč, proč tohle zase nevyšlo, proč tenhle tento odřek, proč tenhle tohle tamto. No protože jsem pod ochranou, neměl jsem do toho vstoupit, bylo to pro mě jakoby nebeský ne, nechtěl jsem to sice slyšet, jo, a naopak se to mohlo otevřít v určitou jinou chvíli a vy jste si říkali, tak proč teď, když ne předtím, jako, protože se potřebovalo něco změnit v nastavení vašem, v nastavení toho druhého člověka, v nastavení celé té situace. Ha. Celistvost. Navíc jsem potřeboval dosáhnout nějaké celistvosti. Jo, třeba v mém případě nemoc mě měla dovést k nějakému poznání vnitřnímu. O čem to pro mě je, co mě vlastně jakoby přišla naučit. Stejně tak situace, která se mi může vymknout z ruky, jo, která prostě... Měl jsem pocit, že to přesně bude jít takhle a je to úplně jinak. Tak je to vlastně v pořádku, protože mě to přišlo naučit o mě samém něco. Světelný most jako výsledek je, že se starám trošičku o to, jak bude vypadat jednou můj přechod přes světelný most. Jestli bude zatížený nějakým ego požadavkem, jestli se budu cukat, až ten můj čas přijde a budu se lpět na tom životě tady a teď. Vlastně ty situace, které se dějou teď, mě učí něco o tom, jak jsem schopný přijmout konečnost své existence. To je pozitivní výklad na příští týden. Buďte rádi, že nejste členové. A členové, já sejte, že máte před sebou takovou zajímavou zkušenost, že? No. Dobrá, dobrá, dobrá.
podíváme, z jakýho anděla si přivoláme. Na pomoc. Pomoc! Pomoc, tohle nechci. Javamiel. Nebo jinak vlastně ještě, Javamiel. Duchovní zralost. Ještě to nevíš, ale už si duchovně dospěl. No tak tomu jsme se právě teď zasmáli, že? Odevzdej své bolesti, strach, osamělost, podoby utrpení. Nepomenovávej je již a zkrátka přijmi svou skutečnost taková, jaká je, nebo takovou, jaká je. Splň si své sny nejdříve ve svých představách a co? A pak vyčkej. Že ani není čas na uskutečnění nějakých představ a plánů. Ale myslím si, že ta karta je docela dost výmluvná. Já si tady vezmu Endralon, jestli se u toho nestrhnu. Endralon. A čí sílko jsem zapomněl? 53. Podíváme se, co je tu víc. Ha? Ježišmarja, to ještě dá? No, jsem předpokládal, že jsem... Javamiel, přijde mi, že to není náhoda, že jsem to otevřel na Alofášovi, který ho předchází, a Alofáš je destrukce a rozpadání. Jo, že se jakoby odhaluje pravda. Tak, Javamiel už ukazuje tu duchovní zralost. Ne, už jsme se učili... Počkejte, já se tady musím podívat, abych to viděl, jo. Mám tady docela tmu. Už jsme se učili vědomí, že nejsme bolest. Teď se dostáváme do jiné hloubky. Řekněme, že hloubku si budete volit sami. Odevzdávám se své bolesti, odevzdávám se svému strachu, osamělosti a různým podobám utrpení. Nepojmenovávejte své utrpení, nepojmenovávejte příčiny svých bolestí, jenom to přijměte a jenom v tom buďte. Teď ještě než to vršu dál, jo. Moje zkušenost z nemoci tentokrát byla jako v tom, že jsem přestal úplně sdílet všechno o té nemoci s kýmkoliv. Protože se mi furt dostávalo rad, poučení, co všechno dělám blbě, obvinění, ze všech možných světových stran. A já jsem to jenom pozoroval a říkal jsem si, no to je teda síla. Jakože nikdo není ochotný jakoby akceptovat to, jak se cítím. A nikdo není schopný akceptovat to, že tak to je. A každý se to snažil jakoby zvrátit k lepšímu. Jakože moje snaha snad stačí. Jako dát si svůj život do pořádku, uzdravit se. A když sdílím, že jsem nemocný, že mě něco bolí, že mě něco trápí, tak to ještě neznamená, že přeci říkám, pojď sem, pomoz mi, zachraň mě, ale jenom to sdílem. Jo. Dneska se cítím hodně těžce a vyčerpaně. Tečka. Jenom tím procházejte. Tím, že přijmete své stinné stránky plně, komplexně, bez toho, aniž byste je museli vysvětlovat, dovolíte, aby božské řešení vstoupilo do vašeho života. Ne, že ho tam protlačíte vy, anebo někdo jiný. To řešení té situace. Co když řešení situace, že jste nemocní, jako třeba teď já, není v tom, že se uzdravíte, ale v tom, že vám do života vstoupí člověk, který je nápomocný, který vám najednou pomůže s tím, co potřebujete vyřešit. Co když... To, že jste nemocní, má ještě jiný jako důvod. Já to teď vztahuji k nemoci, protože jsem sám nemocný, jestli mi rozumíte, jo? Ale může to být jakýkoliv jiný zdroj utrpení ve vašem případě, jo? Nemusí to být nemoc. Může to být něco, co druzí jako prostě nepřijali. A ještě mi chodí, že se to vlastně jako sčítá, že tak, jak jdete tím životem, tak se sčítají ty věci, které nejdou ani těm druhým lidem vlastně vysvětlit. A možná, že přišel čas přestat sdílet i ty věci a stáhnout se úplně do ticha. To je taky možnost. A ano, pak v té fázi s tím já sám musím umět být. To znamená, já sám se přece nebudu děsit tím, že umřu.
nebo svojí konečností, a nebo ano, nebo si tím projdu, ale nebudu to jako znevažovat. Protože co udělají lidi, když vám není dobře? Buď to zneváží, řeknou, a to je furt něco je. Nebo tak proto něco udělej, jakože vlastně maskujou jakoby tu bezmoc těma výkřikama do tmy, víceméně. No a pak jsou tady ty přání, u kterých můžete mít dojem, že už jste si je přáli tisíckrát, že vesmír stejnak neslyší, jakože je úplně zbytečný už si cokoliv přát. A vlastně už nemáte ani energii si něco přát. To je přesně jakoby spojený, s tím Jaramillem. Protože on vlastně nic jiného po vás nechce, než to, abyste si ty sny splnili ve svých představách a tečka. On už po vás nechce vymýšlet řešení celého toho všeho. Nechce. Takže v čem spočívá jeho duchovní zralost? V čem? Jako? Prostě jenom v přijetí. Víc v tom asi nebude. No, tak, to cítím, že jako je pochopeno, není co vysvětlovat. A co ještě vytáhnu za kartu? Vytáhnu nějakou? Jsem dneska línej, takže ne. Budu se těšit příště. No. Vrocno po ty DSM šáhá.